dosyć mam w życiu burz. Nie chcę win ani róż. Może być odtąd spleen, smutek, piołun i kurz. Tylko raz, żeby powrócił ten jedyny dzień i żagiel nasz na Mary Ann. Mogę ci kwiatki rwać, z tobą pić, ziółka grzać, zostać twym cudnym snem, śpiewać nocą i dniem. Na zapłatę to Łukasz, ja was zdrawiam. Tak. Dneska jsem v kupaci u boru a vidíte, že schnu rychle a okamžitě. No přátelé, můj den dneska, tak já jsem dneska takový rozsloužený. A celkově jsem si říkal tak, jsem dneska psal s Chorvatama, chorvatsky a schádal jsem ještě informace, abych tady nemusel jít před cestovku, kdybych chtěl. No a co se podařilo, tak můžu jít na tý termín, který je velmi luxusní a budu tam si snad střádat. Nicméně, když to podaří, tak to bude docela zajímavý. To už koupačka nebude, ale budu takový zvláštní narosky. Ale to předbíhám dobu. Já kam vlastně, asi tušíte, kam bych tak chtěl jet, ale jasně, hádáte správně. Já jsem dneska nad tím docela dobře přemýšlel a říkám dneska, když nahodíte písnička, já jsem si dneska i broukal, jo. A to je to nádherná rieko, otvor mi nedra, nádherná rieko, bosnária zadra. Lepší originál. Ale člověk prostě stále musí snít. No a vy jste viděli dneska, že jsem si hrál na vodníka, no tak Boreť ne, tak vlastně dneska na vodníka nehraje, přátelé. A vzniklo to z toho, že to určitě mi jen vadilo, že se koupu plavka, tak jsem si říkal, že jim ukážu můj druhou tvář. A proto si myslíte, že dneska to všechno tak nebylo, přátelé, dneska to bylo vela. Bylo toho dneska i hodně, dneska jsem hodně stříhal, pracoval a hodně jsem si dneska hrál právě s videama. Vám vyšlo video, teď jsem vlastně byl nemocnej dlouho, tak vám vyšlo vlastně video, vám tam vycházelo ten lom, ještě jsem zbývá jeden dodělat. Ale přátelé, ono je to docela, když to děláte po nocí a jdete spát někam 4. ráno, abyste vy měli nakantováno na 9. nebo 8. tak je to opravdu náročné a to beru po všech stránkách a po všech zkazkách. Je to takový náročnější i pro mě. Ale já se říkám, no já si jdu, přátelé, zase zaplavnou, byste viděli můj přílez, takže uvidíte i můj výlez, no a já si jdu kamarádi plavnou. I s panami šťastia vypijeme mild i džin. Teraz wiesz, to był ten biały sen, biały dzień. Tobie też raz się śnił, jeden raz. Ale był tylko ten, tylko ten w błękitach biały len. Ten jeden sen to żagiel nasz na Mary Ann. Weź mi nas daleko aż... Dole, mi powiem jak mokra slepice. Ale vzniklo to na popu toho, že to jednou človíčkovi vadilo. Teď si z toho dělal srandu, že nemá tričko, že jeden známý youtuber se koupe plavka. Tak jsem si říkal, že takhle to bude přesně ono, jak by měl vypadat správný člověk, který se koupe a plave. To je přesně ončo. Vidíte, jak je to úplně normální chodit v koupacím oděvu a úplně normální jako takhle si zaplavat. Já bych teda toho blba chtěl vidět v tom plavat, protože se tom plavat nedá, ale říkal jsem si, všichni máte ty koupací oděvy, že bych je měl začít nosit taky. Takže už to tady máme. Koupací oděv, dneska jsem teda přátelé oblečený, abyste měli nějaký hejtárny a hektírny. Nicméně, pro ty z vás, kdo jsou normální, bude to video pokračovat a tam už se budu koupat zase podle svého. Možná, že by nějaký záběr z rybníka, to ještě nevím, ale pro ty nenormální je to právě tady. Takže, pro ty nenormální, tady vzniklo video, přímo šitý na míru. Můžu vám říct, ta košile je hodně těžká. Na to, jak je lněná a lehká, tak by se nemočila, tak byla poměrně docela tíhovitá. Ale proti gustu žádný disputát, přátelé. Blbců máme plný barák, takže nějak to musí člověk udělat. Nedá se nic dělat, nedá se svítit. Takže to bylo dnešek. No hledajte se, já si tu košili pouze vkuslíc, protože se v tom poprobit nedá. A opravdu v tom plavat nehodlám. No a video bude pokračovat, takže prozatím asi bych řekl, jak to říká Bayer, Dallas.
No, jdu se přijít skautu a ještě si dopovídáme. Protože se fakt konkurovat nedalo. No, víš, jsem převlečený a vykoupaný. No, já jsem se dneska převlíkal u auta, není nic lepšího, než se vybalovat u auta. Hned u silnice, ale přátelé, on to tady jaksi nešlo. Dneska přišli rybáře, opravdu ignorace. A prostě posadili to vedle mě, ty vole. No, by tam byl tatínek a dvě děti, ještě si, že to nějaký ženský. A paní tam přece se koupala, se taky nemohla převlíct, takže jsme se dneska my převlíkali tady u auta. Paní jsem teda řekla, že se chce převlíct v autě, tak jo, byla taková starší paní, tak jako s tím souhlasila. Všichni byla šťastná, ale ještě je ta ignorace, že prostě přijde a dá ti to prostě těsně vedle auta. Do toho řešíš těch známých, který tam prostě se tam šli ze psem, tady zákaz koupání s čoklama. A vlastně teď plaveš, je to koupaliště, to veřejné přírodní koupaliště, které je do 30. června vyhrazený pro plavce. Jenomže, je to přírodní koupaliště, jenomže psíkaři ty svým mazlíčkům dopřávají pořád a pořád tu svobodu. Já jsem taky psíkař, ale ty to už je trošku jako moc, když jako je zákaz koupání psů, tak tam prostě nepřijdu s hračkama pro čokla nebo můžu tam házet. Ale stalo se to, takže prostě docela jsem říkal a seru na to, protože jsem prostě říkal, nebudu se koupat s čoklama, takže si myslím, že tady dám nějaký pár dní tady voraz. Protože to, co tady dneska předvedli, je opravdu hardcore a paní jsem taky říkal, já jsem nezdy zpříšoval, takový je hardcore. Opravdu jo, já už jsem to našel, minule to byl uchyl, ten si tady mastil kladrubáka, ty vole, a dneska přišli psíkaři a rybáři. Takže tady je to plný zážitků, jo, ale je to takový zvláštní. Kamarádi, já jsem dneska byl takový rozpoložený, vy jste viděli, jak jsem se tam zpíval, já jsem dneska celý den, jsem na jedné písničce. Nádherná rieko, i si stan jadra, i si zalubím, oci lez gadra, nádherná ryste, na krásná rieko, grade si moje, usporia rieko. Jo, přátelé, rieka se mi vrhla pod kůži. Tohle dětské rybníky nedá, ale rieka se mi vrhla pod kůži. A brutálně. Jo, a dneska tu ptáku máte ve 4káčku, tak jsem si říkal, že vás trošku taky budu rozmazlit. Nebudu všechno natáčet ve 4káčku, dneska jsem dostal to dostal půl. Podle době se natočí 4káčku. Přátelé, mějte se hezky, já půjdu domů. A ahoj, Luky. Čau.